Tak pokud jste připraveni, můžeme začít další kolo. Adame, pracuj si, Jana, hraj! Proti roze Matějovi! Dobře, Tome, dobře! Matěj, jak to máš, samotnýho? Proti střela. Ještě to. Dva, dva, zapište si. Musíte zakončit. Matěj, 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 dej! Nemá, nemá, nemá! Maťo, můžeš se tlačit i dopředu, když tam toho hráče nemá, tak pojď, pomoct jim vepředu. Dobře to by. Maťo, zada, zada, zada. Maťo, ne? Větší důra, ještě pojď. Pojď, Adam. Pojďte, Tomáši, pojďte pro to, Adame, pojďte pro to! Zár, ty žrote. Má podba, musíte najít, co? Přijďte si tak křičet, jo? Ty hrajem. Igor, Pavla, jo? Všechny. Pavle, pojď! Tak, hrajem. Tak pojď, ale pojď! Pojďte za balonem! Pojďte si zahrát fotbal! Vykupává na jedno! Zaháněte to, Adame, nestavujte to sem všichni! Pavlo, hráči, jo? Matělo, Matělo, pojď si k němu na tělo a za hráče, za. Mně to jí, jo. Pojď tady, dej tam do něj! Pojďte trošku rychlej!
Tady je hráč. Tady je hráč, je tady back. Pavlo, ty tam všichni na té hromadě. Úplně všichni. Pojďte, pojďte rád gola, pojďte. Je tam brzo. Je to pro jedno, ale to.